Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji. Tak já vás tu vítám na vánočním představení tanečního oboru a jsem moc ráda, že jste přišli takhle hojném počtu, i když já už vás nevidím, ale to je dobře, protože bych začala koktat, tak já vás tu velice vítám a moc vám děkuji za to, že jste dali peníze do naší dobrovolné bedničky. Všechny peníze budou věnovány rodině Šlejmarově nebo jiné skloňování. Tak, dneska vám přivítám nové moderátory. Moderátoři na scénu! Dobrý večer. Milí rodiče, babičky, dědečkové a kamarádi. Tečka. Chceme vás uvítat na vánoční večeru plný tance. Tečka. Víte, Nám se tak trochu klepou kolena. my Dneska poprvé uvádíme jednotlivé choreografie. Tak, na držte pěsti! Holky, neviděli jste tu někde moje boty? Ne! tady jsou. Je, děkuju. Yes! No, to začalo. Proč jste mi nic neřekli? My jsme ti to říkali! A ty jsi běhal jako splašený. No vždyť jsem si hrál na koně. Vzadu už jsou připravené děti z rodinně pohybové přípravky, které vás tančí koně a jiné tance. Chcete to naučit? Ne, my jsme dámy, co? Holky. Holky. A nyní následuje hudebně pohybové pásmo za doprovodu té desky Krutělové. Je. Můj koníček vraný, jako málo hlaný. Můj koníček vraný, jako málo hlaný. Hosa hejsa hej, hosa hejsa hej, hosa hejsa hej, hosa hejsa hej. Nožky pěkně zdvihá, ušima si stříhá, nožky pěkně zdvihá, ušima si stříhá. Hosa hejsa hej, hosa hejsa hej, hosa hejsa hej, hosa hejsa hej. Všichni mladí kolotoči pomáhali, chytili se za ruce a kolotočili. I ten velký, i ten malý, Kolotoči pomáhali, ten velký, ten malý kolotočili. stromeček. Rozsvítí se nám stromeček. Běžím po trávníčku a strávníčku na cestičku, po cestičce si zaberu a obecně zahrajem. 1, 2, 3, do okna patří, do kolečka, do kolečka, do kolečka, hop. 1, 2, 3, do okna patří, do kolečka, do kolečka, do kolečka, hop. A kdo krásně svítí, kdo pak se hezky uspí. Leze ježek, leze v lese, jablíčko si domů nese. Leze ježek, leze v lese, jablíčko si domů nese. Děti v
budu i na vánočním stromku. Kdo pak hezky probudí, kamarádi? A už se to natahuje, už se to natahuje. Na druhé straně jsou peříčka. Co to zase vyvádíš? Ale za chvíli má začít pršet, tak jsme radši připraveni. Jo, to máš pravdu. Za chvíli zatačí roční přípravné taneční výchovy choreografie. Prší! Prší! Po katkách! Větrník! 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 Pojď to. Větrník! Co dělá? Větrník! Hádejte, co bude za choreografii? Větrník! Větrník! No přeci větrník!
všude tolik barev. A ty západy slunce. Všude lupení. Tečou se brambory. Všude se pasou ovečky a kravičky. Podzim, modrá, červená. A nyní vám zatančí druhý a třetí ročník choreografii Podzim. Žlutá. Jedna nese mlíčko, druhá telátečko. Jedna nese mlíčko, druhá telátečko. Spasli dědinu. Spasli dědinu. Kravičky jdu, spasli dědinu. Co to ale značí, že se tu zem mráčí dneska k večeru. Tu krabičky jdu, jedna za druhou. Jedna nese mlíčko, druhá telátečko, třetí smetanu. Tu krabičky jdu, z krabičky jdu. Co to ale značí, že se ale zračí, že se píče hráčí, dneska ale značí, že se ale zračí, že se píče hráčí, dneska vyčeru krabičky, jedna za tři, jedna za tu, jedna za semblíčko, jedna za blížko, jedna za blížko, jedna za semblíčko. Au, co tu děláš? Já tu uvádím, co tu děláte vy? My tu uvádíme. Ne, já tu uvádím. My tu uvádíme. Ty tu děláš kraviny. My tu uvádíme. A nyní s vám představí choreografie Ráček, který vám tančí druhý a třetí ročník. Příjemnou zábavu. Ryby, rak, ryby, rak, za ocásek, Za ocásek, za ocásek, za ocásek, chytnu ráčka za ocásek. leze ráček, leze ráček, leze ráček, leze ráček, přes potůček, přes potůček, přes potůček. Leze ráček přes potůček, leze ráček přes potok. Leze ráček přes potůček, leze ráček přes potok. Pojď nám je lákyknem ho, do šátečku bílého, pojď nám je lákyknem ho, za ocásek.
zpěvačky. Jak ti je? Ty víš, jak mi je. Dovolíš-li zabijou, laně holí ubijou, ale ty víš, jak mi je, ty víš. Ticho padl sníh, povolím-li zabijou, někde blízko zabijou, ale ty víš, jak to je, ty víš. Co teď je? Nejsme my. A název naší choreografie je? Jak se máš? U mě dobrý. Jak?
máš? U mě dobrý. Jak? Se. Máš u. Mě. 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 Dobrý.
vámi rozloučíme koledou. Kdo má program, tak může zpívat i s námi. Tak, my pozveme malé zpěváky. Tak. Zpěváci, pojďte za mnou. Je nás hodně, tak abychom se vešli, tak musíme postupně. Jinak by začala panika. Tak. Až na kraj. Až vyšší. Tak, se posadíme. A další. Tak, prosím se. Další posadíme. Ještě až na kraj, až na kraj. A už ne, tak a už si na zem. Je tu škocený na zem se. Tak a kapičky, jo, tak taky si sedněte, to můžete. Tak, sedu si v druhé řadě. Tak, všichni se hezky sednou. Vojta! Ne, už nic starého. Teď mám zahry na kořivo. Tenhle večer bych ráda věnovala vám. Je jim 10, to je důležité teďka. Tak ještě jednou, na potřetí, jo? Eli, já něco říkám, potichu. Tak, já bych ráda věnovala tenhle večer vám, rodičům, kteří čtete ty moje informační papíry, plný hrubek a slovosledů. Já to vím, ale aspoň něco napíšu. Tak vám děkuju, že to čtete a že ty děti pak jsou připravený, oblečení a tak. A dneska mám velké poděkování. Tak zítra bude ještě jedna, jo? Paní Karbonovou jsme to počítali, ale my jsme měli najednou o jednu pomocnici víc a to jsem viděla až odpoledne. Tak já vám moc děkuju. Moc vám děkuju.